Dopředu může jít kolem tak. A vy tady v nízkém čele. Takže ty tři zajít kolem. Jo!
Myslím, jako, že jdete kouřit teďka. Ne? Ne. Vy jediná bytlu. No, jedna nebudu. No už. Ne, ty hráli, ty prohráli asi 17-9. No jo, zpět z ní. Jedou domů na teď. Daj. Proč se nejde?